Takže dobrý den, dámy a pánové, já tady vítám u dalšího Slendermana, tentokrát to Slenderman Prison a máme nějaký čudlík v ruce a vy tady se mnou další, je tady se mnou, ale Kuhože Games. Čau. Vec, dobře. Takže jako můžete tady vidět, že tento díl bude asi někde nějakým rozbořeným, to jsou Bradavice, vole, to je sklepení, jsme ve sklepení v Bradavicích, tady je za hajzl. A tady máš taky fotky, taky péčko fotky. Pamatuješ si, ne, jak tam byla ta místnost a jak tam byla opět tma, a jak tam je vzadu tata. No, tak prostě... Třeba si to pamatuju. Takže jsem podělaný až za uši. Jo. Tak si tam trošku přidej, ne, vole, já nic neslyším. Ještě. To je moc! Trochu bude. Dobrý. No, takže... Všede se mluváme, že zase zařveme, jajzo. Proč, vole, to je normální, vole, vy tak všichni, vole, si to vždycky přepnou, vole, nakonec. A pak jenom vždycky čumí, vole, na to. Hej, tady bylo, vole, jdi zpátky, tady na zdi bylo něco, jdi tam. Tady bylo něco na zdi. Co to bylo? Ne, jo, to bylo, no, to nebylo, no tak jdi zpátky. Tady baterky na zemi leží. Ne, nebo leží. Ale zase bys tomu trošku mohl. To už je moc. Musíš... Tady na těch postelích tady taky někde má být to. Ty. Dámy a pánové, to je Slender na hovno, vole. Ty, japonský výrobek tam byl. Japonský porno. Ne, nebyl žádný péčko tam není, ale. Japonec, joj. Japonec plurn. Hele, nebaví mě to tady. Hledá nějaký jízly, vole. A teďko on, řekni tu tvoji hlášku, co byla před minulým Slendermanem. Čum na to. Já jsem se asi Posral. ty král. Já jsem se asi posral, ty král. Ty vole, měl jsi jít po té hlavní uličce a tam dozadu a tam je. Dobře, a potom mi nic nejde, to je debilní, ale tady jsem už taky byl. Pak nám chybí ještě co? Klaustrofobia. Pak nám chybí napište do komentářů, co nám chybí. Jelikož můj seznam je, až máte na mém channelu, tak se na to podívejte, co tam nám chybí. Ale my jsme to dělali tak, že jsme každý díl nahrávali jakože jednou ty, jednou já, nebo jak to bylo, já už si to nepamatuju. Dobře. No to je jedno. No jezdíme zde. Dámy a pánové, vole, jestli se chcete nudit, tak si zahrajte Slendera Prison. Prison, vole, jak hajzl. Tohle je nejjednodušší Slender, který ho vždy vynalezli, ty vole. Nic tady nenajdu, ty vole. Já bych si na to vysral. Ještě mi chybí pop filtr, a pop filtr. No. Kuchyň 4000. Vole, já se na to vyseru, ty vole, čaka karaka, vole. No, nekopíruj, vole, šaraka, zaraka, kavra, nezbora. Vole. Kopíruj, vole. Musíme zahrát taky sampka, vole, my dva, vole. No jasně. Jo. Až nahodně se XPčko, ty vole, tak to... No. Jak jsem měl infoška, jsem ti ten komp vybil aspoň 7krát na tvrdo. Jo, a do teďka, vole, bude fungovat mechanika, vole. Hej, ale možná to bude tím, ne, že ti odešla ta mechanika. Já nevím, vole. Myslíš? Myslím, že jo. Teď budu vát. Kablí, Vole, tady čornu tam. Vole, já to vyndám, vole, z toho, vole, stativu. A jedeme dál. Nejjednodušší Slender, který ho že vynalezli, ty vole. A je to Tak určitě. No, ale zmrt, ty vole. Ani jeden papírek nemám už tady hru, vole. To jsou papírky na jointa, vole. Pošli mi jointa, pošli, jo. Výbuchni, vole. Hochu, já do toho dám nějaký, vole, song, vole. Jdi na druhou stranu tam, vole. Dej mi nový minus 2000, jak to byl Henry pro jak tam byl ten Nimbus. No, ale a ty, ne, minus 2000 to bylo, myslím. Nevím, jako... Začíná let's play. Držo!
Začíná noc, držu. A jdeme dál. Začíná noc! Neřvi tady, vole, Ty vole, když jsi u mě doma, vole, mě budeš říkat, že tady nemám řvát, jo. chudák pes, vole. Japáne, zmor. Ty vole, členské výrobky, jo, vole, a teď budu dělat beatbox, vole, hejčím na to, oni to vždycky drží takhle. Oni to vždycky drží takhle, ten mikrofon, vole, bum bum kštu. Teď si vypněte sluchátka, nebo zvuk si vypněte. Bum bum kš, bum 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 kš, bum bum kš. To v prskách, vole, máš pop filtru. Je tady bude, tam je papírek, tohle má vejít, vole. Na židli někde, na ty druhý. Tady někde musí být papírek, já jsem ho tady našel. Zkus to ještě. Na židli, vole. Tak na ty druhý. Tak nic. No, tam ti. A tamhle. A já ti to ukazuju, ale nemůžu ti to ukázat, protože držím mikrofon. Tamhle půjdeš. A brodíš, jdeme tam. A tam je černá díra. Už to má 7 minut, vole. Ty 7 minut bez papírku a 7 minut bez jointu. Ne, 7 minut, no teď už to je. Papírek, vole, jo! Dáš někde 10 bodíků. Ty krávo! Pasák, jak hajzl, vole, ubere. Já jsem slyšel zombíka z Minecraftu, vole. Já jsem slyšel tebe, jak si zavřu, vole, nic jiného jsem slyšel ani nevím. Ty vole, ale víš, jak to tady u mě pasuje, vole. Určitě. Dáme to, jdeme dál. Barevný. Taky textury, ty vole. Rasta světla. Na ty textury se totálně vysrali, ty vole. Kurde. Ty vole, dal jsi mi ránu, vole. Dá. My budeme muset nakýlit pro mikrofon, takže počkejte. Vy můžete vidět mapu, dělej na to, můžete vidět mapu, už nemusíte vidět mapu. Takže máme jeden papírok a v nebi, vole, padáme do pekla. Zkus jít. Chodíte nebo ne? Dobre, podrž si tady nechvíli mikrofon, já to tam jdu to, hele, a kdyby někdo přišel, tak to vypni, jo? Jo, počkej, já ti to tady hodinu stativu a zatím něco tady povídaj. Takže lidi, jak můžete vidět, tak jsme asi dohráli, no. No. Už jsme dohráli. Bohužel, takže... Vidíte, teď jsou nějaký trosky. Tamhle nějaká zeď, když vidíte přes tu baterku, podívejte se skrz tu baterku a vidíte tam kousky, ničeho. No, takže já se vám omlouvám s Matym za to nepovedený video. Ale... Bugli jsme se po texturu a už s tím nic neuděláme, no. Takže... My se vám teda omlouváme. A... Určitě můžete čekat nějaký další video. A jenom nám napište do komentů, jak se vám líbí textura. A jaký video byste chtěli, jestli Minecraft, nebo Slender, nebo GTAčko, Sanko, no, nebo já nevím. Napište si prostě a my odepíšem. Nebo napište díl nějakého dobrýho Slendera, kterýho chcete nahrát. Ať bychom ho klidně nahrávali, to je jedno. Napište prostě název nějakého toho dobrého Slendera, kterýho byste chtěli od nás vidět. No, a to by asi pro dnes všechno, no. Počkáme na Matyho, až přijde. No, takže my se vám fakt omlouváme, no. Bude nějaký jiný video. Ale podívej, když se koukneš přes to světlo, vidíš, tady jsme na nějakého skladišti, ty vole. No, tak jo, no. Tak by se vám omlouváme z celého srdce. A napište... napište do komentu název Slendera, nebo GTAčko, nebo to je jedno, my něco natočíme. Podle komentů. Tak
Tak jo, tak my jsme dohráli, ale slunce. Zápas slunce, a se to naloučíme a nezapomeňte subíkovat, odlajkovávat, vole, přilajkovávat. No takže like, odběr a koment, co chcete natočit. Takže zdar! A skvěl! Vyměl! Shledanou!